Ahoj, moje jméno je Filip Svoboda, jsem redaktor herního magazínu Zing a my jsme dostali jedinečnou příležitost navštívit české herní studio Warhorse, kde vrcholí přípravy k vydání Kingdom Come Deliverance 2. Vyspovídali jsme trojici vývojářů, věnovali jsme se souboji, motion captureu a taháku druhého dílu Kutné hoře. Rozhovory vznikly díky spolupráci Warhorse a České spořitelny. Pozvání do našeho rozhovoru přijal Petr Pekař, lead cinematic designer Kingdom Come Deliverance 2. Říkám to správně. Říkám to správně. Ahoj, děkuji. Co všechno se v Kingdom Come Deliverance animuje na základě motion capture? Tak motion capture neboli technologie pro záznam pohybu slouží primárně k záznamu lidského pohybu, takže prakticky jakýkoliv animace lidí, který v té hře máme, tak jsou natočeny na motion capture. Je to čistě z toho důvodu, že je to mnohem přesnější a mnohem rychlejší a levnější, než kdybyste ty animace dělali ručně. Takže ať už se jedná o in-game animace, combat animace, a nebo animace a herecký výkony do cutscén, do filmečku ve hře, tak to všechno natáčíme pomocí motion capture. Rádi bychom točili i psy a koně a všechny možný zvířata, ale bohužel na to nemáme dostatečně velké prostory a dostatek zkušených zvířecích herců. Takže je trochu složitější navlíct je do toho obleku. Trošku to je složitější navlíct, trošku složitější je to s určitými biologickými procesy, které ty zvířata dělají a podobně. Takže nakonec jsme skončili u toho, že točíme jenom lidi. Jenom lidi. Pojďme si v krátkosti projít tím procesem, co všechno se musí připravit předtím, než skutečně oblíknete ty herce teda do těch obleků s těma tečkama, tak co všechno musí být připravený předtím. Jasně, no tak v zásadě bavíme se teď primárně o cutscenách, tak cutscena je prakticky film jako každý jiný. To znamená, že úplně primární věc, co musíme připravit, kromě scénáře samozřejmě, je, že uděláme storyboardy tak jako pro klasický film. Jo? Vezmeme scénář, rozáběrujeme ho, dáme tomu prostě nějakou filmovou řeč, dáme tomu prostě nějaké filmové svícení a tady to, rozmyslíme si, jak má vypadat a na základě toho potom tu scénu dále připravujeme. To znamená, že musíme mít rozmyslený dopředu, co bude zabrané, kdy bude zabrané, jak bude zabrané a na jak dlouho a s tím potom jdeme na samotný motion capture. A druhá neméně důležitá věc, kterou musíme připravit předtím, je nějaká jaksi rekonstrukce nebo konstrukce té scény na motion capture, protože samozřejmě ta hra se odehrává v 3D prostředí a potřebujeme nějakou referenci pro herce na samotném place, tak máme takový systém jako konstrukcí a propů, který musíme na place potom využít pro to, aby jsme postavili hrad, bažinu, nebo místnost, stůl a tak dále a tak dále. A nějakým způsobem tam takhle prostě postavit tu samotnou scénu pro referenci těch lidí, aby potom se nám nestalo, že nakapturujeme člověka, který sebevědomě projde zdí a tak dále. Jak pak vypadá to samotné natáčení s těma hercema? Je to, dá se jmenovat třeba nějaký velký rozdíl oproti live action scéně a je třeba čas brát víc takeů nebo tak? Oproti filmu je tam jeden vlastně hlavní rozdíl. Jak už jsem řekl, ty filmečky jsou filmečky jako každý jiný, to znamená, že jsou dělaný na záběry. Ale oproti filmu my netočíme per záběr, ale točíme celou scénu v kuse. S vědomím toho, že potom ta scéna bude rozstříhaná a ty záběry nám musí fungovat. To znamená, že máme takový zvláštní mix divadelního a filmového herectví, kdy na jednu stranu procházíme celou scénu v kuse a točíme celou scénu v kuse, ale zároveň musíme dávat pozor na herce, aby skutečně dodržovali svoje marky, aby šli z bodu A do bodu B, zastavili se. Když víme, že tady v ten moment a tady v té replice bude nějaký důležitý detail, aby se nám takhle nevygloval ze záběru do záběru. A to je vlastně jakoby asi ten hlavní rozdíl, že zatímco kontrolujeme ten herecký výkon, musíme zároveň kontrolovat a mít v hlavě, jak ta scéna je rozáběrovaná a jakým způsobem potom ji budeme střihat. Takže to samotné natáčení vypadá tak, že herce vezme na ten plac, popíšeme mu
co točíme za scénu, samozřejmě probereme s ním jeho roli, jeho text a tak dále. A pak ho navlečíme do toho černého oblečku, což je pro spoustu z těch herců velmi čerstvá zkušenost, protože místo krásného naleštěného kostýmu jsou najednou v úplném trikotu, ve kterém jim leze všechno, co nechtějí, aby jim lezlo. A pak je vezmeme na plac, tam jim ukážeme, tohle je hrad, tohle je stůl, tady to je nějaká vana a představte si, že jste uprostřed bitvy, nevím, něco takového. Takže musíme zapojit hodně jejich představivosti a hodně dobře jim popsat, co se děje, kdy se to děje a následně kontrolovat, aby skutečně se v tom prostředí chovali tak, jak mají, protože velmi rychle se dá zapomenout ten kontext té scény, ve který oni se pohybují. Je tam čas na nějakou improvizaci, nebo spíš je čas třeba ještě něco měnit během toho samotného natáčení? Určitě. Já si osobně snažím ty herce za stolik nesvazovat, protože pro mě je hodně důležitý autentický výkon. Samozřejmě je nějaký daný text, který se musí dodržet, jo? A když se někde jako něco změní, není to zase takový vážný, ale ten text a nějaký ten obsah je samozřejmě daný. Ale třeba konkrétně ten můj postup je takový, že já se tomu herci snažím vysvětlit tu scénu, jaká je její podstata, co se tam děje, co má ten jeho charakter dělat. A pokud ten herec tam přijde s nějakým vlastním nápadem, s tím, že chce tady to dělat trošku jinak, tady to dělat trošku vtipněji, tady to trošku vážněji, tady se zastavit, udělat pauzu, nechám to na něm. A když to funguje, tak to funguje. To znamená, že tam je určitě prostor pro nějakou improvizaci a často to jsou pak ty nejlepší takey, co můžeme mít. Strčte Jindru do kapsy s novými virtuálními kartami od České spořitelny. V aplikaci George si do 28. února můžete vybrat jednu ze 3 virtuálních karet se vzhledem Kingdom Come Deliverance 2. Na výběr jsou motivy rytíř, dobrodruh a válečník. Vzhled karet se vám propíše do mobilu i chytrých hodinek. Placení za novou zbroj bude o to stylovější. Už si to trošku nakous. S jak zkušenými herci pracujete, pokud jde o motion capture, ale klidně i vlastně pokud jde o klasický herectví? Máme prakticky takový jako 3 levely herců, se kterými pracujeme. A ty levely nutně neznamená jako kvalitativní, ale spíš jako 3 druhy herců, abych se nikoho nedotknul. První jsou naši, řekněme, jakoby hlavní herci. Motion capture nahráváme primárně v angličtině, to znamená, že vezmeme herce z celého světa, který mluví plně anglicky, typicky Angličany, Iry, Skoty, často třeba Australany a tak dále. Pracujeme tam s různými přízvuky pro různý druhy postav a tak dále. Takže vlastně ty hlavní, nebo to největší skupina herců, co máme, tak jsou právě tady ty anglicky mluvící herci, který mají často zkušenosti z filmů, ze seriálů a tak dále a jsou to velmi zkušení profesionální herci, se kterými mají prostě radost pracovat. Ty využíváme na většinu lokace, na namluvené role, na dialogy a tak dále, ale pokud máme scény, kde se nemluví a které jsou třeba víc o fyzické akci, tak tam pracujeme s našimi místními českými herci, s našimi známými a kamarády, kteří jsou nějakým způsobem třeba pohybově nadaní a ty nám můžou zastat role. Pokud máme Jindřicha, který přijde do místnosti a nic neřekne, nemusíme k tomu zvat to mameky, ale můžeme si to zahrát tady s naším kamarádem, který prostě přijde a nic neřekne a zahraje to, dá se říct, stejně dobře a nemusíme ho kvůli tomu tát z Londýna. A pak je tady třetí kategorie herců a to jsme my. To znamená, že když potřebujeme něco rychle a víme, co chceme, navlečeme se do kostýmu jako cinematici a prostě si to nahráme sami. No. A samozřejmě 4. samostatná kategorie jsou kaskadéři, protože v té hře je spousta akčních scén a na to máme odborníky na hemu, který v zásadě mají vymyšlenou choreografii a jenom my tam necháme dělat jejich kouzlo. Jak se motion capture posunul od prvního dílu? Dá se říct, že jsme v rámci produkce prvního dílu byli trošku garážová firma, to znamená, že náš motion capture byl relativně malý a v mnohem improvizovaný. A do druhého dílu jsme se přesunuli do větších kanclů, máme větší motion capture, máme tam mnohem víc kamer, mnohem lépe rozmístěných, to znamená, že je mnohem přesnější. To znamená, že jsme odbourali naprosto většinu technických problémů při natáčení, co jsme měli v jedničce a mohli jsme se právě soustředit více na herecký výkon a na pilování právě nějakého hereckého projevu. A hlavně náš jako největší posun je v tom, že jsme implementovali performance capture, což znamená technologii pro záznam hereckého projevu v obličeji. V praxi to znamená, že máte kamerku takhle před sebou a ta nahrává váš herecký výkon a ten se potom nějakýma procesama překládá do samotné animace. A to je něco, co skutečně jako posunulo tu kvalitu toho herectví, protože teď nemáme jenom samotný záznam pohybu, ale skutečně i ty drobné nuance v hereckém projevu, které dříve jsme museli rekonstruovat, tak teď nemáme vlastně z první ruky.
Máte nastavený nějakou metu, kam byste se chtěli s motion capturem třeba ještě v budoucnosti dostat, nebo nějakou inspiraci třeba, nevím, třeba ze zahraničí, napadá mě třeba práce Ninja Theory, který jsou tím známí. Ninja Theory a hry typu Sunova jsou určitě jako technologičtí mágové, který mají jeden z nejlepších cutscén na světě, takže to je určitě něco, co zkoumáme a koukáme na to a snažíme se tomu přiblížit. Ten náš projekt, co se cutscén týče, je velmi specifický v jedné věci, že kombinuje hodně velký benchmark, co se týče vizuální kvality. Chceme je skutečně jakoby co nejhezčí a top of the top, co můžeme s naší technologií dosáhnout. Ale zároveň je jich strašně moc těch cutscén. Máme tam ve dvojice 5 hodin cutscén a jsou prostě monstrózní, takže snažíme se najít nějaký... Řeknu, že na jedné straně benchmark je GTAčko nebo Red Dead nebo podobné projekty, které mají strašně moc cutscén, které jsou strašně dobře implementované v příběhu, a na druhou stranu to jsou právě třeba hry typu Senua nebo třeba Call of Duty, které mají velmi pomakaný a technicky dokonalý cutscény. Takže na jednu stranu koukáme na ten vizuální benchmark od našich kolegů, kteří jsou nejlepší v oboru, a na druhou stranu máme ten benchmark toho, jak zvládnout tu kvalitu v tak ohromné míře a v tak ohromném množství, jako nám bylo jako zadáno, což není úplně lehký vždycky trefit, ale naštěstí jsme dostali dostatečně prostoru a máme na to strašně šikovný lidi, kteří nám pomáhají trefit ten střek tak, aby jsme nemuseli obětovat kvalitu na úkor kvantity a naopak. Byl jsi sám oblečený v tom obleku? No jasně, mnohokrát. Co jsi hrál třeba? No, co se týče akčních scén, tak jsem většinou hrál někoho, kdo zemřel jako první, protože neumím šermovat. Co se týče ostatních scén, tak většinou, když někdo někam spadne, tak jsem to taky já. Ale záleží. Často, jak jsem říkal, je rychlejší se do toho obleku navlíct sám a rychle si prostě udělat nějakou jednoduchou animaci sami, takže jakoby snažím se vzpomenout na nějakou nejbizarnější roli, co jsem musel hrát sám, a řekl bych, že největší sranda je asi třeba padání z koně. Což v praxi znamená sesedání z židle takovým způsobem, aby to vypadalo jako padání z koně. Za plné jízdy samozřejmě. Jako no. Super, děkuji moc za rozhovor, díky, že jsi udělal čas. Děkuji. Doufáme, že se vám rozhovor líbil. Jeho textový přepis najdete na webu magazínu Zing.cz. My děkujeme za příležitost České spořitelně a studiu Warhorse. Informace o virtuálních kartách s motivem Kingdom Come a slevách na merch v obchodě X-Zone najdete v popisku videa.